Pane profesore, prosím vás, kdo je to vlastně historik? Ano, děkuji za otázku, na kterou lze odpovědět dvojím způsobem. První způsob, krátký, by asi zněl, že historik je profesionál, který zkoumá na základě určitých vědeckých přístupů minulost. Ovšem, tato krátká odpověď v sobě současně obsahuje určitou slabinu, protože z toho jaksi plyne, že historik minulost popisuje. Ve skutečnosti smyslem historie jakožto vědy, a tedy historiků jakožto vědců, je zkoumat řetězce příčin a následků, které spolu vytvářejí naši přítomnost. Zjednodušeně řečeno, historik je člověk, který zkoumá minulost. Ale k této krátké odpovědi je nutno připojit ještě takovou vysvětlující poznámku, a sice, že v případě profesionálního historika, který je pro svoji práci vyškolen, to znamená odborně připraven, není důležitý popis minulosti, jako spíše zkoumání příčin a následků, v jejichž průsečíku vznikla naše přítomnost. Jak je tedy historik užitečný pro společnost? Historik je užitečný vlastně dvojím způsobem. Nejprve tím, že upozorňuje na kořeny určitých souvislostí. Upozorňuje na příčiny společenských krizí, vysvětluje je a tím, že se snaží vést dialog se společností prostřednictvím veřejných vystoupení, ať už tištěných článků nebo nějakých verbálních proslovů, tak tím vlastně společnost upozorňuje na určitá místa, určité kapitoly, které spolu ovlivňují naši současnost. Mohou to být události z minulosti docela dávné, mohou to být ale události platné dnes v současnosti, ba dokonce přímo naléhavé, jako je ku příkladu nový problém nacionalismu, jako je problém uprchlíků, jako je problém budoucnosti Evropy, nebo jako je dokonce i problém sdílení společných evropských hodnot. Jak vypadá váš typický pracovní den? Typický pracovní den historika vlastně neexistuje. Vždycky záleží na tom, jestli jsem uprostřed řešení nějakého problému, případně jestli mě čeká výuka, účast na nějaké konferenci, veřejná přednáška, nebo třeba jestli musím se věnovat byrokracii. Obdobně tomu je i v jiných institucích. Samozřejmě, že přísnější režim panuje v muzeích nebo v archivech, no a samozřejmě na základních a středních školách. S mírnou nadsázkou historiky potkáte kdekoliv, od taxislužby přes pohostinství až po školství. Jinými slovy, absolventi historie mají poměrně široké uplatnění, protože to, co na historii je dobré, to, co je její předností, že není předmětem studia samotná minulost, ale také způsoby uvažování nad ní, což znamená, že lidé, kteří mají školení historika, se mohou uplatnit prakticky kdekoliv ve veřejném prostoru, kupříkladu v novinách, nebo v neposlední řadě i v politice. A co máte na vaší práci nejraději? To je poměrně složité odpovědět, ale pokud bych setrval jenom na univerzitní půdě, pak je to vlastně jakási volnost jednání. Sám si rozhoduju, co budu řešit, sám se rozhoduju, jestli dám přednost návštěvě archivu, nebo jestli budu pracovat v knihovně. Zkrátka a dobře, sám si také vybírám témata, která budu řešit v souvislosti s přípravou studentů na jejich závěrečné práce, v souvislosti s přípravou výuky. A co naopak nemáte rád? Upřímně řečeno, poněkud mi vadí, že je ve veřejném prostoru současně znevažována nebo přinejmenším zlehčována role společenských a humanitních věd. Že jsou dokonce považovány za jakousi černou jámu, do které se jenom vrhají miliardy, za které nedostává společnost žádnou adekvátní náhradu. Dále mi vadí, a to souvisí se znevažováním role společenských věd, že dnes není ani tak důležité, co se zkoumá, jakým způsobem a jak kvalitně, případně co a jak se učí, ale jestli si tyto aktivity dokážeme náležitým způsobem vykázat. Jinými slovy, výkaznictví je důležitější než samotná práce. A v neposlední řadě, co mě rmoutí, protože se to dotýká tak trochu mé stavovské cti, je i to, že nechybí také případy,
kdy historikové podléhají dobově aktuální poptávce, jinými slovy, kdy vycházejí vstříc politické poptávce, politickým zájmům a záměrně zdůrazňují význam určitých událostí nebo přeceňují význam určitých událostí, ačkoliv sami musí vědět, že realita byla podstatně složitější. Proč si myslíte, že znevažování role společenských věd by měl být nějaký problém? No, je to dle mého soudu věc docela závažná, protože společenské vědy již ze svého názvu mají sloužit společnosti. A pak, když je jejich význam znevažován, tak to znamená, že té společnosti sloužit nemají. Kam to může vést, jsme toho svědky v přímém přenosu, kdy je dnes relativizováno takřka úplně vše. Když zabrousíme jenom do blízkého zahraničí, tak například dnes máme veliký problém se způsobem, jakým Rusko oficiálně interpretuje srpen roku 1968. A interpretuje ji způsobem pro nás velmi bolestivým, a dokonce bych přímo řekl nepřijatelným. Vychází to z jediného prostého předpokladu, empiricky ověřeného předpokladu, že společnost, která podléhá lžím, nebo respektive je vychovávána ve lži, snadněji podléhá různým manipulacím. Jinými slovy, takovéto společnosti se mnohem lépe vládne. To znamená, že naše společnost je manipulována? Bez pochyby ano, ale musíme rozlišovat mezi manipulací před rokem 1989, kdy se jednalo o manipulaci režimem, která byla programová, která byla cílená a byla jednoznačným způsobem ideologicky ukotvená. Dnes je spíše společnost manipulována ve jménu zájmu jednotlivých osob nebo dílčích skupin, které potřebují kupříkladu vyvolat atmosféru strachu, atmosféru nedůvěru, tím pádem tuto společnost, naši společnost rozštěpit, postavit jednotlivé části proti sobě, protože potom lze vládnout mnohem jednodušeji a lze také mnohem jednodušeji prosazovat své vlastní soukromé plány. Můžete nám uvést nějaký příklad? Příkladů by se jistě našlo nespočet, ale vyloučíme-li z našeho dialogu aktuální žhavou současnost, kterou máme všichni na mysli a na paměti, myslím si, že by bylo vhodnější upozornit na příklady, kde ty vášně už vyprchaly a kde lze skutečně historickou látku zkoumat bez osobního zaujetí. A takovýmto příkladem nám může být příběh Zlaté buly sicilské. Rok 1212, to je přeci jasné, ale kde je ten problém? Problémy jsou tam hned dva a poměrně dosti závažné. První problém spočívá v okolnostech vydání Zlaté buly. Protože Zlatá bula sicilská byla vydána panovníkem, který tehdy v říši ještě nevládl. Proto také nese sicilskou pečeť a nikoliv, jak by mělo být, pečeť říšskou. Jinými slovy, tato listina neplatila. Na to navazuje další skutečnost, že Přemyslovci tuto listinu nikdy nenechali ověřit, to znamená potvrdit jejich platnost. Vlastně tato listina musela být znovu objevena až po vymření Přemyslovců v roce 1306. To je první problém. Druhý problém je ale mnohem závažnější. Tato listina zjevně nebyla pokládána za významnou ani pro státoprávní uspořádání, ani pro vnitřní české poměry. A jako taková v klidu spočívala v archivu českých králů, posléze v archivu české koruny v podstatě až do začátku 20. století. Teprve v průběhu 20. století, ba dokonce můžeme říct teprve kolem druhé světové války, najednou tato listina byla znovu objevena, byl jí přiznán určitý význam a teprve takto byla uměle vložena do historické paměti českých zemí. Ve skutečnosti, když to tak shrneme, tak důležitost a význam Zlaté buly sicilské jsou nesporné, ale bohužel jenom teprve posledních nějakých 70, možná 80 let. Ostatně právě tato skutečnost, to znamená, že význam jedné listiny se v průběhu staletí naprosto radikálním způsobem proměňoval, mě přivedl k myšlence, že by možná právě Zlatá bula sicilská mohla být velmi zajímavým námětem pro tento kurz. A co je tedy cílem tohoto kurzu? Cíle kurzu jsou dva. Prvním cílem kurzu bude objasnit si smysl samotné Zlaté bule sicilské, v čem spočívá její význam kolem roku 1212. A tím druhým cílem kurzu bude upozornit, že i tyto staré listiny mohou žít jakýsi druhý život,
kdy ten druhý život je naprosto nezávislý na jejich skutečném poslání a skutečném významu. To zní zajímavě a není skoro škoda zůstávat jen u Zlaté buly sicilské? Jistě, že ano. Ale aby tento kurz splnil svůj cíl a měl nějaký smysl, setrvejme raději pouze u Zlaté buly sicilské, ukažme si na jejím příkladu, co to znamená druhý život, co to znamená mýtus, co to znamená místo paměti. Na těchto pojmech si můžeme potom ukázat, co to jsou principy kritického myšlení a takto vybavení už můžeme potom navštěvovat knihovny, kde potom můžeme přemýšlet i nad jinými příklady, jako je ku příkladu místo Velké Moravy v dějinách, jako je role Habsburků v českých dějinách, jako je role husitství, co to znamenala Bílá hora, jestli to opravdu byla taková zkáza, nebo naopak to znamenalo setrvání českých zemí ve středu Evropy, myslím politicky i kulturně. A nakonec takto můžeme přemýšlet i nad dějinami docela nedávnými.